Čus, zdraví vás Sushi.cz1. Dneska si zahrajeme Need More Energy a jdeme rovnou na to. OK, jdeme na to. Play. 6,99. Aha, dobře. Co to je? Jo, můžete si to stopovat, jestli chcete, a to na chvilku nechám, anebo prostě můžete to zkusit rychle přečíst. Aha. To je prostě za obrázky, proč tam je... What? Tak jestli někde třeba bude John Pork, tak už to fakt bude jako... Drink. Kafe. Aha. Tak dobře. To je trochu pomalejší. Tady. Jo, tak to jsem stačilo jenom sednout na záchod. OK. To asi mi ta energie moc dlouho nevydržela, co? Dobrý. Aha. A jo, tak to máme bude mít radost, že jo? Jasný. To je daleko, chodí strašně pomalu. Jo. Asi spíš kolt, ne? Jo, a v oblečení, dobře, dobře, no. Ale dobře mi to energii, sice jak na 2 vteřiny, ale dobře, kde je máma? Je tam. Tak si počkáme, až tam dojdu. Ahoj, mami. Jak jakože bus už. Můžeš třeba dát do zásuvky, nebo... Tak už jsou všechny stejný. Jo, dobře, tak já jdu... Jo, to je. Si myslím, že to je strašně, no právě. Jo, tak to nás učitelka má hodně ráda, že se nám dává tolik domácích úkolů. A proč je kalkulačka ten bod? Hungry, jsi fakt vymyslel. Dobrý, ale zvyčajnice už to je lepší. OK, dobrý. Co to je? Můj mobil? Outside. Jo, on ujede, že jo? To jsem čekala. Co to je za bus? A. Dobře. Myslím, že to bylo takhle. Jo. Co to? Kde to? Aha, dobře. Jo. To jsem vlastně... Je dlouhý. Jo. Co? Co to bylo? Prostě se vzpomněla u něj, dobře.
Proč? Dobře. Že vybouchnu, ne? A tohle sníst nemůžu? Dobrý. Yummy! Já jsem ho sníst, že jo? Aha. To je dobrý, no. Ok, mám se na co podívat v televizi, dobře, dobře. Jdeme zase za ním. Fakt mě baví tady běhat sem a tam, upřímně. Já to jako musím tak trochu pomalu, jako to trochu čtu, ale ne nějak extra, ne na hlas, protože bych se tady zbláznila. Dobře. OK, to je všechno, no, tady. Blender, bože. Vypadá to hodně fresh. To už, co to je? Jsem to dopít, že jo? Jo, tak to jsem mě strychá, no. Jsem tady. Kámo, za jeho lupa. Co to je? Ne. No, jo, tady. Počkat, co? Co to, sakra? Ten byl strychá, no? Jo, tohle fakt neskoušejte doma, ideálně. Jako, fakt to jako doma neskoušejte, jo. Tohle není dobrý nápad. Tomu já už skoro nevejdu, jo. Co? Počkat. Jestli si myslíte, počkat. Au. To je úplně jistá, jak, ale dobře. Je tady. Vybouchnu, ne? Jo. Aha. Kam už ne?
Víc energie už ne. Jo, konečně. Uděláme part 2, protože tohle video by bylo dost dlouhý, takže se uvidíme v partu 2. Čus!